Tak jo, pojďte do mě. Řekni nám prosím své jméno. Jméno je Jiří Kovařík. Adéla Miková. Jaroslav Tembera. Vladimír Jech. Tomáš Krejčí. Radan Marek. Mirek Prokeš. Nikola Kozová. Jak dlouho pracuješ na burze? To nedokážu spočítat, už je to dlouho, je to od roku 2005. Myslím, že 12 roků. 4. rokem. Letos tady oslavím 24. rok. 12 let. Na burze pracuju 20 let. No, letos to bude 30 let. Řekni nám název své pozice. Finanční ředitel. Moje pozice je referent odboru obchodování a cenných papírů. Pracuji tu jako asistentka a recepční. Manažer informační bezpečnosti a hlídám data, aby se k ním nedostali hackři. Ředitel odboru externí komunikace a sales. Ředitel právního odboru. Letošního roku jsem tady řídil IT v podstatě, nebo v posledních 5 letech tu technickou část IT. A teď od 1.4. neřídím lidi, neřídím ty projekty, tam pomáhám, spolupracuji na tom, ale více orientovaný směrem ven. Jak jsi se k práci tady na burze dostal? No já od začátku říkám, že to je úplná náhoda. Byla to náhoda. Byla to trochu náhoda. Konec konců přispěla k tomu i vysoká škola, kde jsme měli nějaké burzovní operace, takové věci, takže jsem k tomu přičuchnul už na vysoké škole a následně jsem přišel na burzu. Dělal jsem výběrové řízení, že bylo na burze, hledali právníka, tak jsem si řekl, výborně, celé studia jsem si myslel, že budu pracovat pro nějakou velkou banku, že budu manažer v bance. Teďka vlastně dělám v tom vedlejším produktu. Co uděláš jako první, když přijdeš ráno do práce? Kávu. Čaj. Kafe. Kafe. Několik čajů. Došel si do kuchyňky, připravit něco k pití. Otevírám počítač a dívám se na maily. Co nejtěžšího je na tvé práci? A řekl bych priority, určit priority. To není náročná práce. Jsem si to jak zvládám. Tak nejtěžší je práce s lidma. Když jsem se teď zbavil. No tak vystoupat schody do 8. patra. Jaké bylo nejtěžší období, které jsi v práci zažil? Jako nedokážu si vybavit úplně nějaký konkrétní těžký období, většinou to jsou jakoby, že člověk honěnej termínama, jo? No, spíš asi takový nejhektičtější bylo, když se registrovaly korunový dluhopisy. Ale zhodna si nemůžu na žádné takové období vzpomenout, takže asi žádné nejtěžší úplně nebylo. Nejtěžší období, který jsem v práci zažil, byl asi přechod na nový obchodní systém. Nejtěžší období, jaké jsem zažil? No tak asi když jsem se stal, ještě než jsem se stal ředitelem teda odboru celého pro celý holding, jsem se stal samostatným právníkem. Do toho se mi narodilo první dítě a ještě jsem se rozhodl, že si budu dělat postgraduál v cizině, který jsem zjistil, že nakonec byl snad těžší než právnická fakulta v Brně. Asi doba covidová. Asi to bude platit, byl rok 1995. To jsme ještě seděli na Musku. Zaváděli jsme nový operační systém a ten se po připojení 9. uživatele zhroutil. Byl to velký problém, museli přijít nějaký vývojáři z Rochesteru, což je vývojový středisko IBM. Ten tam našel ještě chybu, ačkoliv už říkali, že měli 20 000 implementací tohle softwaru ve světě, tak my jsme objevili úplně specifickou chybu. 3 dny jsme vůbec nejeli, pak jsme to měsíc ještě, jak já říkám, podpírali ze spoda, aby jsme prostě dojeli ty výsledky a mě lokálně vypadaly vlasy na hlavě. Kdyby si mohla vybrat jiné oddělení, než ve kterém pracuješ, které by to bylo? Já jsem spokojená. Jak říkám, já jsem rád ve svém oddělení. Mě vyhovuje současné oddělení, ale kdybych už jako měl tu možnost, nebo kdybych se musel někam jinam přesunout, tak IT by mě určitě bavilo, protože i to, co teď dělám, je pořád spojeno s IT hodně. Které by to bylo? Já bych neměnil. Já nechci do žádného jiného. Tak určitě by to nebylo IT. Asi ten marketing by mě lákal. Já jsem strašně spokojen v oddělení, ve kterém pracuji, protože já si myslím, že právě v tom oddělení, ve kterém pracuji, je té kreativity a kreativních lidí nejvíce. Cokoliv spojeného s PR a marketingem má tu výhodu, že vlastně musí vnímat celou tu firmu. Takže já si myslím, že možná trošku neskromně řečeno, naše oddělení má vlastně největší přehled o tom, co se v těch jednotlivých společnostech děje. Co tě nejvíc štve na tvé práci? Asi nic mě nenapadá.
Co mě štve na mé práci, tak jako není to něco, jak vidíte, nespomněl jsem si hnedka okamžitě, co by mě hrozně moc štvalo, ale tak někdy to člověka baví více, prostě někdy méně. Nevím, že by mě něco úplně štvalo. Každá profese má svoje vrcholy a údolí, takže je to v takových vlnách, ale já si nestěžuju. Já nevím, mě neštve nic. Taky nic asi. Mě neštve nic, já mám rád svou práci. Baví mě. Asi nic. Já mám někdy pocit, my se tady všichni vlastně snažíme o budování kapitálového trhu a burza je jeho nedílnou součástí. Bez burzy prostě žádný kapitálový trh není a nikdy by nebyl. A za ty roky, které tady jsem a ve kterých jsme se o to snažíme, tak vždycky jako jsem měl pocit, že jsme se dostávali do fáze, kdy už jsem si říkal, jo, teď už jakoby bude jenom lépe. A vždycky se něco stalo, co to zase vrátilo prostě ne o krok, ale třeba o 2 kroky zpět. Co se ti nejvíc líbí na tvé práci? A nejvíce mi líbí, že v podstatě každý den není stejný. V podstatě každý den, týden přináší vlastně nové výzvy, nové projekty. Ta práce prostě není všední. Rozmanitost, to, že tady se pořád člověk dostává ke spoustě novým věcem. Je strašně super kolektiv. Asi, že mě baví to podkladové aktivum, ten biznis toho mojeho zaměstnavatele, že tomu rozumím, že tomu věřím, že mě to baví. Já jsem obecně zvídavý člověk, takže mě baví nejenom práce, je spoustu dalších aktivit, ale to, že jsem si našel práci, která mě baví, že tomu biznesu rozumím. Jo. To, že je každý den jiná, každý den přináší něco nového, je nesmírně pestrá. Nebylo období, kdybych se zde nudil. Na mojí práci se mi líbí to, že ta práce vlastně není taková monotónní, stereotypní práce, ale vlastně každý den se setkáme s něčím novým. Je burza dobrý zaměstnavatel? Ano, burza je dobrý zaměstnavatel. Samozřejmě, burza je dobrý zaměstnavatel. Je dobrý zaměstnavatel. Výborný, nejlepší. Myslím si, že burza je skvělý zaměstnavatel. Já myslím, že ano, taky myslím, že ta fluktuace je tady relativně malá, takže já myslím, že ty lidi tady se najdou. Určitě, jsem tady moc spokojená. Burza je skvělý zaměstnavatel, možná se to nemusí zvnějšku zdát, protože ta firma může působit trochu jako instituce, ale není tomu tak, pracuje zde hodně mladých lidí a jak jsem říkal, jsme soukromá firma a od toho se hodně věcí odvíjí. Na co se těšíš v budoucnu? Až budu v důchodu a budu 365 dní v roce cestovat. Nic nečeká, co nechá překvapit. Na nový úkoly, co si pro nás management připraví. No, na poznávání nových příležitostí, které tady máme. Prakticky každý období máme nějaký nový typ cenných papírů, teď v poslední době jsou to SPACy, takže uvidíme, co přijde do budoucna. Těším se na to, až lidé budou více investovat přes kapitálový trh a my jim k tomu pomůžeme. No. Jeden rok jako bude opravdu ten zlomový rok a prostě burza potvrdí to, že je nedílnou součástí ekonomiky České republiky a prostě český kapitálový trh bude mít význam, který měl třeba za první republiky. Já nemám nějaké takové očekávání, že se těším, až něco přijde. Já žiju svůj život a tak, jak to přichází, tak ho přijímám a buď se s tím smířím nebo nesmířím, buď se to snažím opravit, modifikovat nebo se přizpůsobit, ale že bych na něco čekal, až tady skončím, nebo tak to ne.